Akorát jsme dorazili do Taupa a vypadá to, že tady konečně mají skoky, které budou jezdit. Tak jdem! Takže konečně dirty, jdeme! Tamhle je rozjezd na lajnu, tady cestička, narychovací boule, hip, doprava, pak tamhle jeden skok, druhý skok, tamhle se schovává transfer, skok s dřevěným odrazem, transfer zase doprava, boule, klopenka a skok do nějakých, no, do hnoje. Skok do hnoje. Nejdřív dám jízdu jenom bez triku, aby bylo vidět, jak skoky vypadají, a pak dáme nějaký tričky. Tak, warm-up proběhl, skoky jsou pokropený a jdem dát jízdečku na kameru. Nicméně, to tady vypadá naprosto libově na nějakou dronařinu. Takže určitě vytáhneme vrtulník. A uděláme nějaký záběry. Gordon, proper. Den ježdění v Taupu, naprostá pecka. Zalítali jsme s vrtulníkem, sluníčko zapladá a jdem dát ještě pár jíst. Dneska jsme si půjčili od Kuby Wenzla s Majšou kajak a jedeme se podívat na nějaký maory ryčení či co. Gordon se tady snaží teďka nafouknout, tak jde na to. Kajak máme. Dobrý, plavky taky mám, tak můžeme jít. Satisfied.
Jsme asi na skokách, druhý den v Taupu. Kuba Venco in the house. Tak, jdeme na to, jedem. Tohle bylo Taupo, teď akorát chodíme chrániče, jdeme se vykoupat tady přes kopec, tam je nějaký jezírko či co teplý. Zítra akorát přejdeme do Rotorui, vrátíme naší Honda Civic a nalodíme se ke Kubovi do vozu a pojedeme směr Queenstown.